Ahoj, já jsem Borváň a dneska vám další videa. Dneska jsem se rozhodl udělat něco, co ještě tady taky nebylo na tomto kanále. Jo, jsou to faily z koloběžek. Freestyle koloběžek. Kdo by nevěděl, co je to freestyle koloběžka, děláte na tom různý triky. Jo. Už i z názvu to můžete poznat. Já taky jezdím na freestyle koloběžce, takže nějaký ty zkušenosti s tím taky mám a jdeme se podívat na nějaký ty faily tady prostě na YouTube, na Instagramu. Můžeme jít na to? Tak, já tady něco vyberu a koukneme se, co tady mají třeba lidi. Tak, freestyle fail. Tak co to bude? Jaký freestyle? Když jste si mohli všimnout, tak měl docela na to, že to bylo asi začátečník, tak měl docela dobrou koloběžku. Asi tohle nedělal v Power Directoru, má teda 5 odběratelů. Má 11 dislikeů, toho 7 likeů. Hustý. Tady, já nevím, já nechci jakoby nějaký triky na freestyle koloběžce. To nechci, kámo. To ne. 6 minut. Jo. Freestyle koloběžka fail. OK. Pojď. Dobrý. Mají docela dobrou rampu. Teď je někde vzadu. Tak pojď přijeď. Jdej za mnou. No vidíš. Šikulo. Pojď. A nějaký ukruhně dobrý. Ty vole. Ty vole, co to bylo? Slyšeli jste to? To totálně nejde. Ale koukejte. Ty vole, co to bylo? Ještě jednou. Si dáme ještě jednu. Ty vole, co to bylo? Ještě jednu. To je jeho táta? Ty vole, co to bylo? Prostě táta nebo kdo to byl. Mu tam řekne, ty vole, co to bylo? Tak to bylo nejvíc. OP. Dáme si další nějaký ten fail. Protože tohle nejde. Faily na koloběžce. OK, pojď. No tak. Plný smaz, kámo. No jasně. Moc nahlas. Moc na hlas, tak pojď. Hele, ale to s ní ještě nemrsknul s tou koloběžkou tolik jako já, jo? Tak ne, no. Dobře. Dáme si tam další film. OK, našel jsem tady nějaký oborce, který sem přidává jenom faily. Nebo, nevím. Tak pojď. Jaký tenhle borec, jo. Pojď. Je to teda divná kvalita. Aha, lepší nejde. OK, a po... Oh! Tak ten odřený hlavu. Ten bude mít hodně odřenou hlavu. Pojď, tady něco taky dobrýho. Má sám nám
Tak ten tam dobře praští. On ještě sklouzne dolů. No, to si asi hodně nabil. Máme tady další, pojď. Co, takhle úplně rychle jde, tak to bude. Ten bota, ten se tam praštil, viděl jsi to? Ten se tam praštil, prostě všichni tam učiteli rychle. Co tady? No, odhodil, dobře to odhodil. Zachraň se, kámo. Pojď. A stejně se tam musím. A lepší. Lepší odhodit koloběžku, že jo? To asi všichni víte. Máme tady další, co to bude? No, tak ten jde. Ale no, pojď. Ale proč jí zase neodhodil, to by bylo dobrý, kámo. A škoda. Škoda, že to neodhodil. Máme tady další fail, pojď, na YouTube. Na YouTube, tak pojď. Něco dobrýho. To tam musí být, prostě. Pojď. Ne? Malý fail. No, tak. To je prostě malý fail. Fail. To je prostě nešikovnost, jak bych řekl. OK. Našel jsem tady prostě nějakou jinou freestyleovou koloběžku a hned jak jsem viděl prostě tu miniaturu, tak jsem se musel sem podívat. Počkej, kámo, co tam miláš? Cože, ještě jednou, počkej, to se silí. Pojď ještě od začátku, tak? Cože? Slyšíte, jak tam dýchá někdo za ní? Ten, kdo kameruje, prostě. Pozor. Pozor. Teď. Jeď. Aha. No tak to není fail. Jo, jasně. Tak pojď ještě jednou. Teď chci vidět ten fail. A ona se u toho tlumí. Ona se u toho začne tlumit. Jenom ty její zuby. Ty zuby. Tak se mějte a užijte si další videa. A dejte mi odebírat a like. Jo, dobře. Mám ti ho prej dát. Jo. Jmenuje se Třpitínka. Taky dáme ten náspěný like, že jo? Já nevím. Ty zuby. Dáme si tam like. Dáme to budla. Kristýna. Ko. Jo. Jo, dobře. Moc pěkný video. Dám like. Pro dnešní video by to bylo všechno. A zase příště a pro tuhle tu borku musíte dát like. Jako. A nějaký pěkný komentář tam určitě napište, co si myslíte, jak na tom umí jezdit tenhle ta borka, jo. Kamo, mně přijde, že to strašně dobře umí. To není ironie, jo. Kamo, ale má... Kolik asi stála ta její koloběžka? To by mě zajímalo. Napište do komentářů.
Takže jo, ahoj. Puff.